Tak já už je znám dlouho, já už vlastně jsme ze stejné divizi, takže já už proti němu hraju, dá se říct, 5 let a furt je jako každý jiný zápas, musíte si dávat pozor, kdo je na ledě a Kurt Washington, ten nemá jenom Ovečkina, ten má ostatní hráči, který můžou dát gola a naštěstí dneska jsme ho ubránili a moc šancí tam neměl a já si myslím, že jsme to zvládli dobře po taktické stránce, jsme na něj hráli, dá se říct, jeden na jednoho a to se nám vyplatilo dneska. Pro ty hráče to musí být hrozně těžký, já měl to štěstí, že jsem mohl hrát a během té výluky a pro ty hráče, kteří stáli, tak to muselo být těžký. Jak z toho důvodu, že vypadli z toho rytmu a na druhou stranu se nevědělo, co bude a každý čekal, někdy ty zprávy byly dobrý, pak zase negativní, takže z tohohle pohledu to muselo být těžký a je vidět, že ty hráči se do toho dostávají a je potřeba teď, aby jsme to tak nějak udrželi, protože to bude hrozně těžký, když v pátek máme Pittsburgh a uvidíme, jak se to bude vyvíjet.